Když si písničku chcete zahrát v jiné tóně, stačí, že už si pamatuje ten prstoklad. Takže já uhraju třeba BB, to tam na šestým tady. Sedávám, jo? Takže BB6 hádím, Cmol Fko. BB6 hádím, Bmol, teda Cmol F7. Česky namířím elkovej tvar. Ke všem písním zapomenutý z komína stoupání. Stíny jdou, stíny krajem táhnou. Stíny jdou, do mých strun si sáhnou. Ke všem písním zapomenutým z komína stoupá dým. Teďka část B. D7, pam. D7, gmol. Dis, D, gmol. A smolna nota za notou kráčí. Černou závějí a vykráčím si do BB, hádím Cmol F, BB maj, hádím Cmol F7, BB7, H7, G7, G7, C7, F. 4.